Čauky, dneska si otevřem dva Blaster Boxy 1920. Vy si asi říkáte, že mi ten ročník 1920 pustil, tak nepustil. A dneska si otevřem rovnou dva boxy, SP 1920 a Allure. V SP nás může čekat jedna podpisovka, jedna jerzina, anebo nějaká limitovaná kartička, je to on average, takže v průměru. A v Allurkách jako hlavními hity jsou takzvané Yellow Taxi Parallels. V tomhle ročníku jsou hlavními nováčky Kyle Makar, bratři Hughesové, Adam Fox, a nebo pro české sběratele Filip Zadina. Tak pojďme na to. Uvidíme, co vytáhneme my. Takže jako první otevřem SP 1920. Tady máme 8 balíčků po 5 kartách. Tady je máme. Takže našich 8 balíčků. Takhle vypadá balíček. Quinn a Jack Hughes na nich. Tak pojďme na to. A takhle vypadá řadovky a na nich máme Bo Horvat, Nico Hischier a Ville Heinola na rookie Authentics. Za ní Austin Matthews a Andrej Svečníkov. Filip Grubauer, Morgan Riley, Jonathan Quick, Tobias Bjornfort, rookie Authentics, Tomáš Šabo a další balíček. A tady to je Larkin, Connor McDavid, Trevor Moore, SP rookie Authentics, Phil Kessel a Tory Krug. Claude Giroux, Drew Doughty, Rasmus Sandin, rookie Authentics, Philippe Myers, rookie Authentics. Se koukám, tohle bude asi nějaká ta silver. Sebastian Aho. Miro Hyskinen. Barkov. Quinn Hughes. Tak pěkná kartička. Jeden z bratrů přistál. Takže Quinn Hughes, rookie Authentics, Kotkaniemi a Jacob Slavin. Mark Scheifele, Carter Hart, Ilya Mikheyev, modrá SP rookie Authentics, John Gibson a Matt Murray. Tak poslední dva balíčky z toho boxu. Uvidíme, co ještě vytáhneme. Tkačak. A krása. Cody Glass, rookie Authentics, jerzina. Sice nelimitovaná, ale i tak se počítá. Takže Cody Glass, jersey. Rasmus Sandin a Trouček. Mitch Marner, Klingberg a Authentic Profiles Cam Atkinson. Kyle Turris a Tarasenko. A teďka si otevřem Allure 1920. Jak jsem říkal na začátku, čekají nás nějaký Yellow Taxi Parallels. Uvidíme, kolik jich bude.
A taky nás čeká 6 balíčků po 6 kartičkách, tak pojďme na to. Takhle vypadá balíčky, na nich Jake Hughes. A jdem na první. A tady máme Anthony Manta. Matt Duchesne. Jack Eichel. A Alexander Teixeira na red. Red Rainbow nelimitované. Takže první nováček na červené paralelce. Larkin a Joel Lasperance rookie. Erik Brandstrom rookie. Nathan Bastien rookie. Kirby Dach rookie. A Joel Farabee rookie. Na té Yellow Taxi paralelce. To vypadá skvěle. Takový vykouslý, hezký kartičky. Za ním pak Sidney Crosby. A Tkačak. Cale Flaherty. A zaděná ruky. Pěkné. Zach, ruky. A další ta vykouslá. Na ní Nick Suzuki. Takže Yellow Taxi druhá. Další ruky, takže to je super. Nick Suzuki. Dreisaitl. A Joel Farabee rookie. Trent Frederick. Marc-André Fleury. Blake Lizotte na Allure Top 50. Insertu. A za ním pak Trent Frederick na White Rainbow. Rookie. Pak tu máme Grundstrom, rookie. A McKinnon. Tak poslední balíček dnešní otvíračky. A tady máme Matthew Tkačak. Mikko Rantanen. Tal Seguin. A Guillaume Brisbois. Takže všechny ty Yellow Taxi inzerty byly rutička, to je super. Takže Guillaume, naše poslední Yellow Taxi. Balcers, rookie. A Brock Besser, poslední kartička dnešní otvíračky. Takže dneska jsme otevírali box Allure 1920 a SP Hockey 1920. Z obou dvou boxů jsme vytáhli hromadu řadovek, nějaké ty nováčky, jeden top 50 insert z Allurek, pak z SP Hockey nějaký ty modrý paralelky, Authentic Profiles, Cam Atkinson, na stříbrné ruky kartičce Sandin a i na modré, my jsme ho teda dvakrát, jednou na modrý, jednou na šedý, nebo na stříbrný, pak Mikhailiev, Quinn Hughes, Myers, Moore, Bjornfot, Heinola a pak ještě na modrých paralelkách jsme měli i base kartičky. Nico Hischier, Quick, Doughty, Barkov, Tkačak a Klimberg. A pak jsme měli ještě jednu jerzinu a na ní byl Cody Glass. Sice nelimitovaná, ale super. Takže jerzina Codyho Glasse byl naším hlavním hitem v Blasterboxu SP Hockey 1920. A v Allurkách pak jsme měli největší hity Yellow Taxi a na nich samý rukíčka, takže Joel Farabee,
Nick Suzuki a Brisboa. Pak jsme měli ještě jednu. White, Rainbow a na ní Trent Frederick a jednu Red, Rainbow a na ní Alexander Tichier. S těmahle kartičkama bych s váma ráda rozloučila, mějte se hezky a u další rozbalovačky. Ahoj!